Fakultní nemocnice Brno zahájila pilotní projekt preventivního vyšetření plic. Na to se mohou objednat lidé ve věku od 40 do 69 let, kteří za posledních 10 let kouřili jednu nebo více krabiček cigaret denně. Problém udýchat výstup do schodů totiž nemusí značit jen špatnou kondici, ale i chronickou obstrukční plicní nemoc. Rychlá diagnóza pak může napomoct k efektivnější léčbě. Karel Soukup je jedním z těch, co chronickou obstrukční plicní nemocí onemocnili. Dozvěděl se to před 26 lety od svého lékaře. Udělal jsem mi trochu rýma, najednou nemůžu podýkat, mám pořád žízeň a špatně se mi rychá. 2-3 hodiny jsem dělal na porážce a najednou jsem se nemohl nadechnout. No a poslali mě tam na plicní, no a už to začalo. Lékaři vyšetřili zhruba 800 pacientů. 35% z nich má nově diagnostikovanou CHOPN. Pacient přichází k nám na konkrétní objednanou dobu, takže nějak zde nečeká. Absolvuje komplexní funkční vyšetření plic, to znamená spirometrii, bodyplatismografii a vyšetření difuzní kapacity plic pro oxidu hálnatý. Nadechnout, ještě nedýchat, vydržíme. Vyplní několik dotazníků, které jsou zaměřeny na popis symptomů chronické obstrukční plicní nemoci. A poté vlastně přichází lékaři na ten řízený pohovor, který je vlastně strukturovaný a který vychází z toho, co ten program UZIS po nás vlastně přesně chce za informace. V České republice trpí chronickou obstrukční plicní nemocí přibližně 235 tisíc lidí. Další milionu lidí touto nemocí může trpět, aniž by o tom vědělo. Pro Stisk TV, Tereza Obytová a Adriana Spičáková.